To tak bývá, když to... Co to je? Co tam je? Jenom les. Počkej, ale oni by mohli Robin by mohl se zpomalit zde. Tudy máte kusy, ne? Tudy máte. No, neboj se, Kristýnko, to nic. Robin už je tam. To tak v lese bývá, to nic. Ale to nic, to není kulikajce, to tak bývá. To nic, lezte dolů. To nic. Ale to si neumřeš, pojď, to nic. Běž za Robinem. A Robin taky, au. Co? Musíš to Kristýnu nějak vyzvednout. No. No mi těžko běž, neboj se. Au, teď. No. Teď nebo nikdy. Mikéš už je venku. No. Míšo, pojď. Vychod, dělej. Tady po Karolínce, pojď. Pojď tady po Kájí. No. Vidíš. Dívej, Kaja už je dali dole skoro, pojď. Měli jste takový... Pojďte. Míšo, pojď. No. Tak. Tak jak šla Kája. Auto. Ali, kim je? Co to? Sení? Mama, jak šla Kája. Sení. Seď. Pomalu. Tak Robert si to podrží, vole. A Robin ti to podrží, dělej. Ty brďo, no tak pojďte. Míšo, ty jsi puserátka. Ježišmarja. Trny, ne trninu. No tam má, no. Zešlápnu trny. No vidíš, dobrý. Míša už leze, pozor. Aha. Už je vylezla. No. Ty vole, sláva. Michala už je venku. Nebojte, to nic není. Počkej, Kristýnko, Robin ti povede, počkej. Neboj se, neboj, Robin ti drží. Neboj. Tak. Stůj, Kristýnko, stůj chvíli. Stůj. Neboj. Neboj, klid. Neboj. Pomalu. Tak. Přešlápni, tak, no. No. Pomalu. Pomaličku. Pomaly, Kristýnko, pomaly. Ty moc utíkáš, pomalu. No. No tady máš ven. No, Robine, vyndej ju ven. Teď. No, hop. No. Bacha. Dobrý. Jdi dole. No, šikovní, sláva.